První poločas Pogoni Štětín jsme vyhráli 1-0, jediný gól dal Honza Navrátil. Honzo, byla to ta akce, kterou jste tady pilovali vlastně v těch dosavadních dvou dnech? Tak pilovali jsme určitě zakončení, bylo to jedna z možností, ale do takových situací se dostáváme poněkud často, jako i v normálních zápasech, takže vody velký plus a velký kredit a to byl spíš jeho gól. Co polský soupeř, jak se ukázal? Bylo o něm spousta velmi dobrých věcí řečeno? Myslím si, že velká kvalita na míči, ale dělal jim problém trošku náš pressing. Asi na to nejsou úplně zvyklí z těch soutěže, ale určitě velká kvalita. To napadání hodně vysoko, to bylo to, co trenér Janotka do vás hodně cpal tady v těchto dvou dnech? Jo, tak trénujeme to a myslím si, že jsme v tom byli docela úspěšní, jsme získávali potom ty balóny, že jim to moc nevonělo a neslo to ovoce. No. Co celkově za tím soustředění tady, jak se ti tady líbí, jak si pochvaluješ nebo nepochvaluješ tréninkové podmínky? Je to tady úplně super, ty tréninkové plochy jsou parádní a když jdem na soustředění, tak to takhle má vypadat. No.